Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám v tomto videu popsala více detailů ohledně pozice projektant v oblasti solárních technologií. Tuto pozici hledáme pro společnost, menší společnost, která sídlí v Jihlavě a potom teda ještě mají pobočku v Praze, takže pokud byste bydleli v Praze nebo se sem třeba chystali stěhovat, tak je to samozřejmě i pro vás relevantní, určitě se nám ozvěte také. My to inzerujeme pro Jihlavu, protože jsme Personální agentura, která se zaměřuje na Vysočinu, ale jak říkám, pokud se budete stěhovat nebo máte co dočinit s Prahou, určitě se nám také ozvěte. Hledáme člověka, který má stavební či elektrotechnické vzdělání. Stačí střední škola a je tam potřeba určitá, řekněme, orientace nebo aspoň záliba v oblasti fotovoltaiky. Výhodou jsou potom znalosti autokedu a praxe z oblasti projektování ve stavařině či elektrotechnice. Nabízíme zajímavou mzdu, možnost seberealizace, využívání home office po zaškolení a pokud si chcete zajistit zkrácený úvazek třeba při studiu, při materské a tak dále, je to určitě také možné. Takže co budete dělat? Budete projektovat umístění solárních technologií převážně na rodinných domech a nějakých větších objektech, jsou to pořád jako stavební budovy. Komunikace se, budete komunikovat se zákazníkem, projektovým manažerem, zakázek, zkušenými projektanty, navrhovat technická řešení, vzdělávat se v oblasti solárních technologií, statice, stavebním zákoně a komunikovat se statikem a dalšími odborníky. Firma vám nabízí zázemí menší, dynamické a rychle rostoucí společnosti, pohodový kolektiv, příjemná, řekla bych, rodinná atmosféra, zajímavé finanční ohodnocení. To bychom fakt řešili individuálně. Je to totiž závislé opravdu na vaší praxi a i třeba znalostech v oblasti té fotovoltaiky. Odměny k tomu, profesní rozvoj nejen v oblasti solárních technologií. Možnost částečného home office, flexibilní pracovní doba, možnost teda toho zkráceného úvazku a samozřejmě šance k seberealizaci a dalšímu růstu. Místo výkonu práce, jihlava, přímo řekla bych střed jihlavy anebo Praha. Pokud vás to zaujalo, pošlete nám životopis tady třeba přes ten kontaktní formulář, se nám ozvěte a buď to já, anebo kolegyňka Andrá Popková se s vámi spojíme, probereme detaily a můžeme vás do firmy doporučit. Tak teď už je to na vás, abyste se nám ozvali a my vám přejeme krásný den.